Tak já jsem strašně zklamaný z první půlky, kterou jsme odehráli, protože tam nebylo absolutně žádný sebevědomí, tam byl stres, nervozita a myslím si, že i když jsme to neměli tu kvalitu a ta první půle z naší strany byla velmi, velmi, velmi špatná, pro mě nepochopitelný, protože jsem zvyklý, že to mužstvo tady vstoupí jinak do utkání, hraje s jináčím sebevědomím a myslím si, že ti hráči se na to utkání těšili, tak právě proto jsem z toho zklamaný. Přesto, i když jsme nebyli v nějaké kvalitě a přesto, i když tam byly ty atributy, o kterých jsem teďka mluvil, tak jsme neměli inkasovat v 45. minutě do kabiny. Jo. Protože si myslím, že to byl klíčový moment a nemyslím si ani to, že by to bylo nějakou nekoncentrovaností, že už je konec první půle, ale myslím si, že to byl celkově ten odraz té první půle, kterou jsme hráli. V druhé půli už jsme byli daleko, daleko v jinačí kvalitě, myslím, že jsme tam měli i nějaké věci, příležitosti nedotažené, ale samozřejmě, s mužstvem, jaká je Plzeň, si myslím, že ano, můžeme střílet jeden až dva góly, ale je to strašně těžké to otáčet, jo. Takže já jsem hlavně zklamaný z toho prvního poločasu. Prohrát můžem, to se může stát i s tedyskovým manšaftem, ale při vší ústě i Plzní a k její kvalitě, tak si myslím, že jsme první půlku nepodali to, na co jsme tady v Boleslavi zvykli. Děkuji za hodnocení, prostor pro vaše otázky, pánové, co si měla něco zeptat. Tak jsou to dvě možnosti, jo. Buď je to přemotivovanost na to utkání, jo, protože ti hráči samozřejmě to odhodlání a bylo to z nich cítit, že chtějí uspět, anebo tam prostě byl velký respekt tomu soupeři, ale to nechápu proč, jo, protože nejsme postaveni v tabulce, že bychom se měli o něco třást a jsme postaveni takovým, že bychom měli prostě hrát s daleko větším sebevědomím a snažit se prostě být v daleko větší kvalitě, takže říkám, buď respekt, což nechápu, i když mám samozřejmě pokoru směrem k soupeři, anebo přemotivovanost. Díky, ještě nějaký dotaz? Pane Ministře, dál. Já totálně se na panu snadně ne, myslím si, že s tím, co jste řekl, se dá souhlasit. Spíš jenom, jestli byste mohl říct, kdy bude k dispozici některá z těch zraněných opor, protože zatím teda je to takové to rozumnostno spíš. Myslíte, z kterých opor teďka? Myslíte z těch hráčů, kteří nám před tomhle utkání vypadli, protože nám vypadla celá obrana? Nebo myslíte ty hráči, kteří jsou dlouhodobě zranění? Těžko říct, samozřejmě to je otázka toho, jak ti hráči se budou cítit, jak nějakým způsobem překonají strach. Samozřejmě, co se týká tého úseku po tom zranění, tak se to chýlí k tomu, kdyby měli být zahojení, ale pak je to otázka, jak říkám, jestli ti hráči nebudou mít strach o sebe, než ti hráči se dostanou do nějakého zápasového zatížení. Takhle, teď si zahrají na doktora a řeknu to takhle, pokud to dobře půjde, tak si myslím, že by třeba za takový měsíc mohli ti hráči pomaličky začat určitý část úseku v juniorce, když to dobře půjde. Jo. A ty ostatní, tak jo, je to nepříjemný, protože si myslím, že už se nám dostalo ze Spartu, nám vypadli dva stopéři a teďka jsme měli stabilizovanou i z té přípravy obranou čtveřici a jestli, že vám vypadnou oba dva krajní věci a ráno mi zavolá Johana, že prostě má teplotu, tak na to se vůbec na to nevymlouvám, tak je to hodně nepříjemné, je to zásah jako do té sestavy, i když si myslím, že ti kluci, kteří tam prostě dneska nastoupili, tak v rámci možností se s tím popasovali, to spíš mě chyběla to sebevědomí, o kterém jsem mluvil, u těch hráčů, těch ofenzivních, jo? Protože ti v té defenzivě si to v rámci možností zvládli. Já bych to možná doplnil ještě o ty jména, Kysela vykartovaný, Šír, to znamená, že byl opěrován Jiroza, Brunslík, zranění z juniorky, těch jmén je opravdu. Ještě nějaký dotaz? Tak ještě jednou. Hodně si mluvil, nebo nevím, ale mluvil se hráči o tom, jestli to utkání bylo tak tvrdé, protože tam
pak když je červené, tak to bylo tam hodně žlutý karet, jak z vašeho pohledu. Můj názor je takový, že dle mého názoru to utkání vůbec nebylo tvrdý. Jo. Já si myslím, že plno žlutých karet bylo na jedné i na druhé straně úplně zbytečných. Jo. A pak samozřejmě z toho i pramenili, protože hlavně druhé půlce to utkání mělo tempo, bylo soubojový, tak samozřejmě, když potom nám rozhodčí udělí za každou hloupost žlutou kartu, tak je velký předpoklad, že v takovém tom bojovném utkání, že tam budou potom druhý žlutý karty. Jo. Takže dle mého názoru nebylo vůbec tvrdý utkání, ale žlutých karet bylo moc a totálně zbytečných, si myslím. Na obě dvě strany. Tak já ten zápas budu hodnotit trošku možná složitěji, protože po tom čtvrtečním výkonu s Istanbulem jsme nebyli úplně v takové té optimální psychické pohodě, protože jsme si to určitě ve čtvrtek představovali jinak. Takže já jsem samozřejmě rád, že jsme ten zápas zvládli vítězně a že jsme udrželi takovéto postavení, ve kterém bychom chtěli být. Samozřejmě přiznejme si, že v prvním poločase nás jednou zachránil Matuš Kozáček, kdy po střele ze střední vzdálenosti vytáhnul gólovou situaci. A pak samozřejmě asi o tom celkovém vývoji toho utkání rozhodla ta poslední minuta v prvním poločase, kdy jsme dali vlastně gól do šatny a to nám strašně pomohlo. V druhém poločase samozřejmě Boleslav zjednodušila hru, nebo protože v tom prvním poločase hodně nakopovali míče na Megiho a snažili se potom dohrávat ty odražené míče. Myslím si, že v kombinaci v takové té mezihře jsme byli silnější a je škoda, že jsme v těch některých fázích utkání tu hru nezrychlili trošku rychle víc a nedostávali se do nějakých nebo do většího počtu breakových situací. Po vyloučení Martina Fila samozřejmě ten tlak Mladé Boleslavy byl výraznější, ale myslím si, že to všechno bylo spíš takový ty centrované míče, zase soubojové věci ve vápně, když dvakrát tam byly situace, kdy to propadlo a kdy Mladá Boleslav byla blízko vyrovnávacímu gólu. Jednou zase nás tam zachránil Matuš Kozáček při té situaci, kdy vlastně z pravé strany střílel, nevím už kdo, někde z prostoru malého vápna. Pak samozřejmě vyloučením Lukáše se ta hra zase vyrovnala, už to nebylo tak pro nás složité, nebo složité, ale nebyla to asi potom už 10-10, samozřejmě, že se nám bralo líp a rozhodla asi po tom zápase, potom ta individuální akce Františka Rektora, kdy se vlastně uvolnil z pravé strany a vlastně byl za ten zákrok nařízený pokutový klub a vlastně Horvý ho poměnil a tím asi ten osud utkání byl spečetěn.